Okay, čus bambus, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa, kámo, u dalšího nejlepšího videa, který můžete vidět právě před sebou na svých, vole, telefoních nebo počítačových, vole, obrazovkách, kdekoliv, kámo, prostě teďka sleduješ nejlepší video, kámo, co si pičo viděl za posledních 10 let, kámo. Dneska můžeš vidět, kámo, dneska budem hrát CSko, dneska nebudou one way smoky, ne, prcám one way smoky dneska, kámo, dneska si dáme kompetitivní zápas. A víte proč? Dáme si první kompetitivní zápas na novém účtu, který jsem si vytvořil, ok, protože starý účet, tak mi byl odcizen, můžete vidět. Nemám tu rank, nemám tu ani Wingman rank, ještě jsem nehrál ani jednu gamesku, ani jednu píčo, tady můžeš vidět moje zápasy, ani jedno, nic kámo, absolutně nic tu nemám. Takže dámy a pánové, já bych to chtěl tímto videem pěkně začít. Acho, jdem si pro rank, ty vole, jdem si pro rank, zajímám mě, co dostanu za rank tady, kámo. Dneska si dáme tedy první kompetitiv, ty vole, dáme tady úplně všechny mapy, co známe, a zapínáme. Jinak, dámy a pánové, chtěl bych jenom říci, že díky za velký support u minulého videa, kámo, kde jsem varoval všechny lidi a, vole, říkal jsem prostě příběh o skemování, prostě můj skvělý a oh shit, hned nám to našlo gamesku, ty pičo, už je dus 2, kámo, tak tam budou hekče jako zvině. Děkuji vám za to, za 3 dny tam bylo, pičo, 30 zhlédnutí, kámo, ty vole, hoši. No ty vole, já myslel, že se poseru na místě, tady na tý židle jsem to sledoval, já myslel, že se poseru, seriózně. A pak ty vole, jsem se posral, ale to je jedno. To bylo až o nějaký ten čas dopředu, ale to je jedno, hoši, máme tady kompetitivní zápas dnes, kecám tady vovnej, hoši, nasadím si svá sluchátka, kámo, op, a jdeme na to, kurva, máme tady, hele, máme tady kompetitivní Dust 2, warmup je úplně k hovnu, takže dámy a pánové, uvidíme se uprostřed hry. Jo, takže dámy a pánové, začíná nám gameska. Já pěkně pozdravím Hello Team. Absolutně nevím, na jakém ranku hraju, kámo, absolutně nevím. Jdu tady použít svůj skvělou taktiku, tyva na mid, brácho. Absolutně nikdo nekomunikuje, máme proti sobě nějaký tým typíčo, další, ty vole, další, kámo. Další tým typíčo, nejlepší, ty vole, hoši. Na midu nikdo není. Tak jdem do Andru, ty vole. A ty slyším kreténa. Nic by. Bych měl jít asi, co? Ty pičo, to je kreten. To je zmrt skurvený, hoši. Tak uvidíme, jak to zahrajou naši teammate. Doufám, že to zahrajou dobře. Jinak nemám tady žádné skiny, nemám tady absolutně nic. Tak ten team je najít. Já jsem si měl dát asi větší warm-up, než co jsem dal, protože hoši jsem nedal absolutně. Čo, mrdáme koru force, vole, bude to čekovat určitě ze scoutu na midu, kámo, mám taktičku na midu jak svině už. Dělej prostě taktička, brácho. Hele, op, vyskočíš. A je to Bčko, můžeš vidět, je to Bčko. Doufám, že nebudou mít Kevlar, ty kreténi. Aha, tak to není Bčko. To jsem netrefil, jo, kámo. No, tak to mě pojeb. Jsou ty buzny. Ty pičo, hoši, jak jsem ho, ty vole, hoši. Jak jsem fliknul, ale to je pičo sám, vole, zmrt skurvenej, hoši. Ty čo, 1v1, kámo, strašně to. Dámy a pánové, myslím si, že toto je prohraná hra, opět. A když máme oddechový čas, dámy a pánové, takže já, brácho, teď tlesknu a uvidíme se v další hře, brácho. Oho, už nám gameska začíná, jsem se tady zakoukal do profilů, ty vole, hoši. Gameska nám začíná a proč... Ok, já jdu supportovat, brácho, týpka tady na tom, na Bčku. Že si myslím, že to bude dost potřeba. Píčo, jo, dobrý. Baví mě to, když do mě sprejujou, kámo, 3 lidi, ty vole, nejvíc. Vypadá to na AVP, ty vole, hoši. Vypadá to na AVP, oh shit, kámo, je to, já vím, je to hnusný. Není tam můj Asimov, ty vole. A jdu na Bčko. No, takže můžu saveovat, protože tady ten čurák je AFK, vole. Ono vyžral, já mu dal přes zeď, já už jim měl zle. To je náš. Oši, pičo, 1v4, já ti říkám, že to nedáme.
ne, prostě hoplach, hoplach. Kámo, hoplach, ty vole, hoplach, nejlepší. Takže dáme a pánové tento, ale jaká já mám fakt čuráky v týmu, ty vole, hoši. Já mám reálně úplný kretény v týmu. Já ti říkám, že vole, tady v té hře budu mít klidně 30 kg, ale prohrám 16-0. A zakempím tady, kámo, a nevím, rozdol vám tapy. Čekuj to. Čekuj to. On je tam. Jak to, že mu nemůžu dát? On je tam. No já zdár. Kurva. Nedal jsem mu on etap. No vole, a tady ty vole to dají, no, zdíkám kámo, bo, jo, ty pičo, ale nice kámo, dal ho. Neví na koho mířit, ty pičo, šipo, no to klasně, neklasně. Ah. Jo. Šibru avo kámo, neurali jsme ještě ani kolo, guys go, play, start, play, please. Hoši, tak jsem trošku namotivoval teď, hoši. Dobru. Jo, brácho, já ti na to neskočím, já tě nebudu píkovat, debile. Co? Co? To nebyl hit? Boží pičo, ale... Byl ty, já mu trefil nohu. Koukej mi mit, vole. Ty vám, my jsme ještě neumřel ani jeden, hovno, hoši. A je to 1v2, nebo 5v2, sorry. Jo, ale pičo. Hop, flash. Jeden. Nebyl hit. A je druhej, už byl hit, dámy a pánové. Easy clutch, vole, easy clutch, hoši, easy clutch, kámo, i když většinou mi to absolutně nesmáhy, ty vole. Let's go, kurva. Máme první kolo, umřel jeden borec od nás, kámo, hoši, 2 kily. Jednoduchý. Jednoduchý, nakoupíme utility. A já ti říkám, že teďka vám ukážu jeden trik, ok? Teď vám ukážu trik, který jsem se naučil za svých 12 hodin, ok? Tady na Dust 2, a můžete ho, brácho, také využít. Dívej, hele. Tak vám neukážu, protože už jsem nahitovaný moc. On mě hitnul, seriózně mě hitnul prostě, on mě hitnul, vole, já to s... Nemohl hitnout jeho, nemohl ho hitnout, musel hitnout mě, vole. Hoplách, vole, mě dobije, protože píč. Ah, tak to byl timing, co? To byl timing, to bylo na piču. Ah. Piču, jestli takhle někoho zabije, tak kámo, piču, mrám like. Škoda, hoši, mohli jste mít plus rep, ty vole, a like. Nebo doporučení, takhle, hoši. A to je ovno. Technická pauza, hrajeme 4. Co víc si přát, takže dámy a pánové, tuto hru jsme prohráli. Výborně, můj rank bude Silver 1, protože, hoši, mám v týmu úplný čuráky, hoši. Takže musím se smířit se rankem Silver 1. Typek má 14 kg hoplach, kámo, hoplach jim to tam celá. To úplně nejlepší, kámo, když jim to jeden týpek, ta oh shit, kámo, týpek má jo avo, ty vole, hoši, tak pojďme, kámo, pojď, kámo. Dva, kámo, nejlepší z AVP, kámo. Až na hoplaha, vlastně hoplach je ještě lepší, kámo. Hop, na minu nikdo není, jo. Takže proč mám lagy? Já ti říkám, že on mě ví, kámo, že mě prefer, nejak svině. Píču, hoši, ne, vole. Ty běhne tady. Kde ten druhý? Ty to je všechno. Dámy a pánové, seznamte se s mým AVP a s mojí rukou. Easy business, brácho. To nehitnu. Hoši! Nazdár! Kam ti říkám, že v tomhle zápase dám ace jak svině. Já viděl, přeběh jsem. Hoši, info.
Let's go! Nice. Musíme pozbudit to trochu, musíme Alši. Že kdo tady tak dupuje, vole, tam bylo. A skoro posral teď ty vole, Alši. Kurva! No, brácho, tak ty vole... Byť tebou bych se styděl teď, Alši. Já si myslím, že týpci úplně to podcenili teď jak svině. Teď úplně to podcenili ty borci, že kámo. 4 ha! Pičo, my jsme 3 primidi, my to dáme jak zmrt. Hovno, kluci, hovno. Takže ten kdo není, to bude pečko, jak svině. Na! Nažerte se ohně, Alši. Jak probíhá... Oh shit. Bez tak pepíkovat tady, bez tak, stopro. Jsou všude, hoši, jsou všude. Jsou všude, nice, kurva, hoši, tuhle týmová práce, refragování, hoši. Takhle to někam dotáhneme, hoši, takhle někam to dotáhneme. Pojďme, pojďme, pojďme. On nevidí, škoda, nevadí, 1v3. Pojďme, pojďme, to klasi, nám už věřím, tak mi nevěřím už. Nevadí, nevadí. Nice try, guys. Oši, nice try, nevadí. Nevadí, Oši, nevadí. Dostali jsme plus 1000 korun. Teda dolarů, kurva, sorry. Za to, že borec se odpojil, takže brácho, máme easy money. A ti říkám, že ten mid s tím Bčkem, vole, uhraju jak debil. To uhraju jak sám, vole, pečuje. Co tam nikdo není? Ale, co si to tady dovolujem, mi chodí za auta. Co si to dovolujem, hoši. Žádný takový, kámo, žádný takový. Opravdu žádný takový, hoši. Vidím smoke. Tak vylezte. To nebyl hit, vole, já to seru, hoši. Na. To byla chyba ode mě, to byla chyba, ok, tak to přiznám, to jsem udělal špatně. To jsem udělal moc špatně toto. Nice, ty vole, hoši. Ne, ten borec to neklačne. Máš ho na hit. To musí klačnout. To je debil. Má, kam má třeba nejméně hápek. Kam, jestli to neklačne, tak kámo já... Vyší. Mně je zle, kámo, mně je zle. Vidíme, že tady borci neumí moc klačovat. Borci mají vypa, hoši, takže dám na pán. Koupím si smouka. A jdem to zahrát můj skvělý play, kámo, protože 100% to teď budou, kámo. Kempit na midu, kreténi, skurvení. Tak pojďte, hoši. Tak pojďte, pojďte. To je nejlepší trik. Teď sám slyším. A on to od něj bude taky lívnout, let's go. Budu hrát defenzivně, já nepotřebuji se někam hrnout, hoši. Prohráváme o 4 kola. Easy kolo. Jednoduché kolo, 20 ku 8. Těch borců musí být nasraný, kámo, že jim to tu tahám. A zajímá mě, co to je za ranky.
No hity, let's go. To byla chyba, jsem opakoval po druhý. Tak tohle kolo je asi v prdeli. No to umři, kámo, to je úplně zbytečný hra, to bacho, hoši, jdem to zahrát. Pojďme, 9-6 duši, 9-6 to je real. Tak pojď kámo, jdeš na Bčko, nebo to mám jít já? Opla. To určitě hoši, já vám to píkovat nebudu, ještě nejsem takový debil. Co tam dělá, loď pípit? Co tam dělá, vole, tak... Já myslím, že to je mrtvola. Tak GG, 10-5. A dívej, hele. Jestli to klešne, jak mám like. To je molotově, no. To je kovný. Jsem na tom sajtu. Škoda. Nice try. Ale my hrajeme ve čtyřech, no to je... To je jako v hajzlu, no, že my hrajeme ve čtyřech. Já jsem si, že teď si borci říkají pak, jo kurva, my jsme nejlepší, hoši. Kámo, ale... 20-11-10-2. Ještě musíme to nějak organizovat tady. Já jsem, jo, a dva AFK, let's go. Tak jeden AFK. Hoši, musí být tady nějaký zdatný in-game leader, hoši. Tady v tom týmu absolutně nefunguje nic. Žádná komunikace, nic takového. Tak brácho, musím to začít. Tak já jdu, na bombu. Počkej. Bum. A jdem. On si koupil Deagle do prvního kola. Ten týpek zjistil, že jsme fakt dobrý, kámo. Proč by nikdo kupoval Deagle do prvního kola, ty? No, jsme prohráli, hoši. Ale já chci aspoň tu jednu hvězdu, takže se jdu snažit. Ne, no to je jedno. Tak jenom za one tapy. Middle. Wow. GG, prohraj to. Škoda. Ale já hoši, to je... Kámo, nevím, prostě nevím, já nemůžu vyhrát, hoši, já dostanu úplně strašný rank, kámo, jenom kvůli tady těm idiotům, ty vole. Fakt kvůli tady těm idiotům, proč kupujou scouty furt, ty vole. Tam nekupujte scout, je to govus, je to nevěrhanu na longu, já nevím, co mi dělat. Tak, dámy a pánové, dívejte, jak se píkuje long. Takhle se přesně nepíkuje ten long. One pit. Jdem to odevřít. Pit dead. Car. Nice. No hoši, to se to gamesí, co? Když to někdo, vole, velí. Ještě mám sajta, jdem. On sajt. Šíti, já nemám bledy. City. Half HP, sajt. Si řeknu half HP, jak svině. Dejte to kámo, jestli to nedáte. Dej to, pojď, ten je low jak debil. Dali jsme 2 kily a z toho jsem je dal všechny. Dobrý. Prosím, bože, smiluj se nade mnou. Bože, prosím, smiluj se nade mnou a dopřej mi vin. Stop. Good job, hoši. Good fucking job.
jakoby... Vidím, že Rusák začal hrát, dáme pánové. Jsou lekl, vole. Jo, debilní, vole, mě takhle vybíhat tady. Tam leč. Leč pí. Nice. Pěkně, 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 hoši, pěkně, pěkně, hoši, AKčko není moje úplně silná stát. To dá, ten je nejlepší, to je Kenny, kámo, to je Kenny S. Střel tam dole do toho boxu. Hoši, to je Kenny S tohle, ty vole. Kámo. Hoď to tam, brácho. Jsi to klač, ne? Tak ty vole. Škoda, nice try. To je škoda, to je škoda. Má AVO, kámo, půjde na mid 100% hoši. Takže, dámy a pánové, teď využiju. Nevyužiju žádnou taktiku, protože ho žádnou neznám. And you fail. Hoši, musíme to vyhrát. Já potřebuji aspoň to jedno kolo, kámo, ať mám tu hvězdičku. Tak čurák, vole. Co dvě HP? Ježiš, oni se nejsou schopni trefit. Jak to, že on mě trefí hned, vole, a tady toho debila netrefí, kámo. Zab ho! Zab ho! Já mám za 80. On vlastně vykropí všechny. United Kingdom, hoši, ty piče, to nějaký Stevie 2K, vole, nebo kdo, piče, 800 hodin, no, ty vole, nejlepší. Nazdar, hoši. Poslední kolo, doufám, že budu mít, prosím, dobrý spawn, dobrý spawn, dobrý spawn, úplně k hovnu. Nevadí, jdu píknout, vole, long. Ale, a na Kevlar akorát, no jo, hoši, to máme lucky, to máme lucky. A musíme tohle kolo aspoň vyhrát, já to chci vyhrát, tohle kolo, já chci tu hvězdu, skurvenou. Pojď, brácho. Ne, proč to vazíš, jemu, vole. Dík, že jsi mě bloknul, teď už to vole ten long nepíknu. Dívej, jak to bude čekovat, tak tam budou všichni tři, dívej, dívej, já už to úplně vidím. Tak tady není nikdo, oni budou v pitu. To nebyl hit? To nebyl hit? To nebyl hit, seriózně, já už fakt jako asi bych se měl zabít. Já se jdu zabít. Já nevidím, ono nevidím, on je slepej, on je slepej, kámo. Čo, už je slepej úplně. Protože teď té mapa je, my jsme vlastně nevyhráli ještě ani kolo, co? Vyhraj to, vyhraj to, vyhraj to, vyhraj to. Win, plus. Já bombu, já mám bombu, plenkni si to. Mě je zle, hoši, mě je zle. Takže GG, dámy a pánové. Prohráli jsme tuto gamesku. Zajímá mě, co to je za ranky. Super. Fak, kámo, proč proti sobě musím, vole, chytat takové kretény? Proč prostě jsme hrali ve čtyřech? Proč prostě týpek má 5 killů? Proč má 5 killů? Proč má 5 killů? Proč má 5 kilů prostě, nevím. Co to bylo za ranky? Mě zajímá, co to je za ranky, kámo. No vole, tady si to strčíte do prdele, hoši. Co bylo za ranky tohle? A tohle mě jaký zajímá. Čo, vole, Supreme, ne, vole. Gold 2. Gold 2, jo. Silver, jo. Vítám v Silveru, vole. Díky, že jste mi přivítali do Silveru. Takže můj první rank bude Silver, hoši. GG, hoši, je mi zle. Je mi zle. Dejte like, odběr, hoši, je mě zle. A já jdu, vole, se zabít, protože mi je fucking zle, takže dámy a pánové, ahoj.